Ahoj, jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat z kasína. Je to vlastně od tvůrce, od kterého jsme hráli, takový to, jestli si pamatujete, měli jsme to myslím, že na dva díly, kdy jsme vykrádali strašně bohatýho týpka. Ano. Takže to je jakoby asi na ten podobný způsob, akorát vykrádáme kasíno. Takže doufám, že toho vykrádáme dost. Akorát více je vtipný, když se pojáš dolů, tak koukáš fakt dolů. Jak jako, když se podíváš... Drž pravý tlačítko a koukni se jakože, aby se skoukala dolů, jako tvoje postava. Co? No, čuš na mě, hele. Koukám dolů. Nekoukáš? Aha, tak to vidím jenom já, jo. Tak to je divný. Okej, ty jsi začal totiž zrovna tancovat, takže asi si nekoukal dolů. Divný. No, evidentně budeme sbírat nějaký žetony. Opět, to jsme vlastně minule jsme taky nějaký balíčky, myslím, že prachu jsme získávali nebo něco takového. Teďka tady máme nějaký... Dá se tady něco otevřít? Škoda, že ne. Jo, dá se otevřít i ten výtah. Ale... Počkej, možná si ještě vezmu ty žetony, ne? Teď jsou ještě žetony, hele. Jedna z 20. Hidden tokens found. To je hidden? Mm. Počkej, nebo, jakože... Chápeme se, to je tenhle ten červený, podle mě to byl. Jo. Okej, takže, hele, nahoru, můžeme jít. Můžeš jít dolů. No jasně, ale mě právě zajímá, kam, jako je to jenom dole, nebo jdem nahoru? Nahoru jdeš. Do prčic, tak jdu ještě dolů, já chci mít všechny, chci, chápeme se. A mám baseballku. Je tam dole ještě něco, ne, není. No to máme všichni ven, do. To je jako v pohodě, máme to všichni. Nevadím. Jsem se chtěl pochlubit, no. Jo, jsi se chtěl pochlubit. Kolik máš vůbec žetonů vlevo dole? Teďko 8. 8? Taky mám 8. Tyšma. Takže mi tady vlastně, jo, hlavně sbírat checkpointy, protože ty jsou u nás dost důležitý. Jo. Jo, on tady nás zabývala. On má plamenomet, ten dement. Okej, okay. A ten otazník. Kde máš otazník? Tady u toho týpka, mě ještě nepromluvil, víš? Ty s náma prostě jenom kecá občas. Do bazénu. Opět můžeme plavat v bazénu, což je jako skvělý, protože minule jsme taky myslím, že mohli plavat v bazénu a samozřejmě byly tam prachy. Maki, pojď zpátky. Ne, sbírám tokeny. No právě. Pojď zpátky. Proč? To no. Ještě jako... Aha! Víš, jsem někde hezky nahoře. Okej, já jsem nekoukala dozadu. A i tady dole. Jo, to jsem si už všimla, no. Takže hezky. Seber. A máš okay. To. Slyším, jak tady furt čoudí ti s tím plamenometem. Nebo to aspoň slyším, jak kdyby prostě něco, chápeme se, ten plamenomet. A je to takový jako dost, jak to říct, nepříjemné. Je to hodně nepříjemný, už jsem mu napsal, ať s tím přestane, doufejme, že s tím přestane, no. Nicméně já jdu ještě sebrat taky v té vodě teda ty tokeny. Jo, já jdu tady teda už nahoru a my tady jako budeme lítat. Jo, se máme jít, ale tady si tohle ještě seberu, tak tohle je hustý. To kdyby byly nějaký obíčka s tímhletím, to by bylo tak skvělý. Počkej, s čím myslíš? Tady s, jakože, ventilátorem. Ventilátorem? No vidíš tady ten ventilátor? Jo, tady! Jo, zajímavý. Ty jsi spadnul, co? Nechoď tam! Ne, nechoď tam! Proč? Protože ještě vevnitř jsou. A to už mám. A jak ses dostala dovnitř? Dveře se mi otevřely. A kde jsou ty dveře? Už má hned tady, kde seš. Na tom žebříku. WTF, počkej, já nevidím. Ježišmarja, kde zase jsi? Jo, tady! Ježišmarja, lidi, teďka kdybych měla webku, tak uvidíte můj úplně zdrcený obličej, kdy si říkám, Vendo, ty jsi ale vůl. Jinak teďka tady koukám, kam asi jako sjedeme, tak tam jsou i nějaký týpci na té střeše. Jo. Že možná zajímavý. S nima budeme bojovat, myslíš, dostat nějaký jako... Tady? Jo. Ochranka. Tak to nevím, ale už jedu teda dolů. Jinak lidi, teďka jsem si vypla zvuky v Robloxu, protože nějaký ten bot se tady furt používal ten plamenomet a mě to bylo dost nepříjemný. Je takže to tam teďka jako no. Neuslyšíte. Jinak to kasino se jmenuje Rosino. Rosino. To je velmi zajímavý název. Já tady teda sbírám všechny tokeny a ano, jdou po tobě týpci, který tě začnou třískat. Ne, Maki, pomoz mi, vodne po mně. Uživej. Maki! A jak ti mám ty vogo pomoct? Já nevím, zmaď ho, vojdou po mně dva. Ježíš, máš baseballku, ne? Třetí, no vidíš. Maki, flákni je. Ježíš, flákej je sám, já se tady sbírám. Ne. Ty vogo, každý jede sám za sebe. Ne. Máme to vykrát spolu. Ale dobrý. My jako musíme všechny zabít, nebo co? Ne. Musíš jít tady k tomuhle tomu. Ty vojdou furt po mně. Proč jdou všichni po mně? Já už mám málo hápeček. No, já už mám taky málo hápeček.
Ale já nevím, jak to otevřít. Možná... Nemá tady být ještě třeba nějaká karta, nebo... Tě, no má fakt přemýšlím nad tím, že fakt je máš jako má pomlátit a možná z nich právě získáš právě tu kartu. Jej. Jo, našel jsem z nich kartu. Okej. Okay. Takže musíš aspoň jednou minimálně zmlátit. Jsem zmlátila dva. Dobře. Jo, já už jsem to swipenul a už můžu dovnitř. Já nevím, já to jdu zkusit, protože měl jsi to i v inventáři. Jo. Neměl, já právě taky ne, napsala se mi to nahoru, tak chápeme se, kdyby náhodou najednou bych to tam... Furt máš tu baseballku v ruce? Nemám jí v ruce teďka. Jo, tak furt držíš jí, jako kdyby jsi měl v ruce. Aha, zajímavý. Okej. Okay. Tady očividně týpek zase po nás půjde, ano, tak musíme trošku jako picnout. Hlavně je zajímavý, že každý má svýho týpka. Jo, a tak to je zase jako dobrý. Hele, pozor, jako nemusíš se hádat jenom o jedno. Jo, to ano. A takový to, kdybys ho vlastně ty nezmatil a zmatil by to někdo jiný, takže vlastně on má jakoby ten klíč a tak, chápeme se. Jo, to je pravda. Teďka už mám, už baseballku nechci mít v ruce, to je takový jako nesympatické. Hlavně je docela dobrý, že na dva hity vždycky dáš toho týpka. Jo, to je pravda. Je. Placem. No vidíš, krása, tady si dojdu taky. Kolik máš tokenů? 44. Dobrý, máme stejné. Ne, že bych chtěla mít mín, že jo, ale kdo by to chtěl? Hej, jak jsi to otevřel? Flákni o to. Jaha. Teďko jsme ve ventilačce. Ve ventilačce. A tady uvidíš, až to uvidíš, jak to tady obří, tak to je šílený. Oh můj bože, tak to je hustý. Dobrá ventilačka, wow. Viď? Wow. No. To je jako pěkně dobrý, no. Spíš, co je asi pod náma? Tam bych jako spadnout asi nechtěla. Toxický plyn. Toxický plyn, je to dost možný, no. Takže ven do šup, dolů. Ne. Ale jako, fakt jako vypadá tohoto obíčko velmi dobře, když je to od toho tvůrce tam toho. No jasný, hele, očividně ten typek, asi ho to hodně baví dělat takovýhle obíčka, takže jako proč ne, že jo? Poslední coin, dobrý. Kolik jich máš teď? 57. Dobrý. Musím se pro jistotu v průběhu té hry jakoby ujišťovat, jestli jich máme opravdu stejně, že jo? A která teda žádnej ten hidden, já, přesně na tom samém jsem se taky zabil. Jsi se chtěl opičit. No to jo, hlavně žádný ty hidden tokeny jsme zatím nesebrali. Jo, to je pravda, ten tady byl jenom jeden v podstatě. Takže možná někde se skrývá, ale těžko říct, no. Jako, onech asi tady, už jsme jich asi více propásli, bych řekla. Jo, jdem to zkusit znova se připojit. Hezky jsme se zpátky dopracovali sem, bohužel jak jsme se připojili, tak jsme šli úplně od začátku a řekli jsme si, že už ty tokeny brát nebudeme, jakože jenom ty, co jsou prostě po cestě. Mám 30. Já 29. Takže jsme se sem hezky dostali, teda trošku nás jako štvalo to, že jsme se jako by v podstatě spawnuli opět jako na začátku, přitom když se tady jako berou ty checkpointy, takže v podstatě ty checkpointy tady nemají žádný význam. V podstatě jo, jakoby jenom pro tebe. No, jenom když hraješ vlastně v té hře, no. No, je to docela škoda, že to není prostě automaticky, i když se připojí znova. No, je to škoda, ale tak nevadí, hezky jsme se sem dostali a pokračujeme dál. Buď ráda, že se to nestalo, když bychom byli úplně na konci. Jo, tak to bych už nehrála. uvidíme, kam se dostaneme teďka dál, jo, sem nemůžeme, takže to musíme celý obejít. Počkej, a je tam ten hidden? Kam jdu já? Ne, tady kam jdu já. A tam se snad dostaneš nějak? Jaha, to jsem se ani nevšimla, že tam je nějaký, že tam jsou uprostřed ty díry. Počkej, já se dopadu, co tam je. Dobře. To je jeden sekuriťák. No jasný. Takže těžko říct. Ne, tady checkpoint, ty musíš jít tudy. No vidíš, takže já jdu asi pro hidden. Koukni tam. Jdu na to, rozbíjím tady, ano, je tu. Ty zmetku, ty zmetku. Máš prostě rychlejc. Jo, ty jo, mám toho prostě víc. Já dobře, tam jdu taky rychle. Dostanu... Ne, ej, ty jo, krás držuješ hru, Endo. Já že zdržuju? Jo. Ne. Jo. Co je na tom, že chci taky hidden? Že seš chamtivej. Jo, a ty ne? Ne, tak já jsem šla tím směrem, protože jsem si myslela, že tam tudy mám jít. Jasně, jo. Zabili jsme ho. To ti budu věřit. To je takový morbidní, že vlastně tady ty týpky zabijíme, chápeme se. A mě je trošku přijde divný. Vážně mají security nebo nějakého týpka, který to tady ochraňuje i ve ventilačce? Jo, to je pravda. A zároveň ty ventilačky jsou tak obří. Právě, to je divný. Si vem, že jdeš do práce a prostě musíš to celý všechno den přeskákat, jako. A nebo celý den prostě v té ventilačce jen tam se skrčena. No tak tady bych asi umrzla, teďka tady jsou takový...
jako partikly v podstatě. Koukám. Na to, že tady jako vítr, že jo, takže tady musí být i zima. A nejde spíš jako, že prach? Ne, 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 máš tady fakt vítr. Ok, Maki, jinak víš o tom, že si jde ten hidden, to ztratila, ta nesebrala. A mě to nevadí. Já jdu pro něj zrovna. A mě to nevadí. A nechceš se vrátit? Ne, ani ne. Hej! Já na co? Nevím, třeba za to něco dostanem. No to je dobrý. Já si myslím, že jsme jich propásli už celkem dost. Já mám 3 z 20. No vidíš, já 2. A mně to úplně bohatě krásně stačí. Uiii! Já jsem nějaký rychlej kvůli tomu větru. No jasný. Tady to ne. Máš pak ještě jednou. Mě to má... ne. Jsi umřel. Jo. Aha, to máš za ten token. Proč? No, že jsi pro něj šel. Se ti vymstilo. Ne. Hele, teďka já jsem se už dostala na záchody. A proč na záchody? No, dostala ses prostě, dostaneš se na záchody. Dobře. Ale tady by mě zajímalo, jak se pro tohle máš dostat. To ti neporadím, protože tam ještě nejsem. Mm. Jo, já si taky neporadím. Takhle. Já si taky neporadím. už to vím, mám další checkpoint. A nebo secret token? Jo, ten mám taky. Cože? Promiň. Hele, já už jsem tady taky. Jo. A kde zase brala? Neřeknu. Cože? Mám 4 z 20? Nevadí. Ale ty se máme dostat sem, ok, tak tady takhle vezmeme jako ty. No jsme už vlastně v tom kasínu přímo, jakoby ve vstupu. Hele, oni jsou tady takový, mají to elektrický. No, koukám. Hele, my jsme fakt jako v tom kasínu jako u vstupní haly už, viď? No, jasný, tak tam se nedostaneme. A ne! Ti... ono se mi to znova zavřelo. Počkej, proč je tady ten token zase secret? Tak tam se asi třeba ještě dostaneme. Možná. A nebo taky ne. Hele, uvidíme. Jo, jo, jo. Jo, my máme jí teda sem, když se mi to otevře tady. We need to další find... típek. Laser door. Laser door? Počkej. Co máš tady? O, týpka další, pozor. Jo, tady máš čudlík. Sakra. Hele. Já to vím, že tam mám čudlík. A ty už tam byla? Ne. Ale jako laser door, otevře se to mi to? Co? Mě se to taky nechce otevřít. No, mě to tam napsal, že potřebuju jako laser door. Jo, tady je čudlík. Ježím. No, ale to mě nic neudělalo, víš? Počkej. Máš vlez do ledničky. Do ledničky? Jo, vrať se. Ne, já jdu sem. Vidíš, to tam nic nejde. Tak tyhle se taky netevřel. Bych čekala, že se dole právě otevřou dveře, víš? Ty kam jsi šla? Úplně na začátek, ne. Šmá, to je úplně otravný, jak musíte jakoby mačkat ty. Hele. Jo, aha, okej. Okay. My jsme v ledničce. Ananas. Oh můj bože. Ty hele, nevím, jak se tam pro to máme dostat, ale musí se vyhnout tady těm... ledům. No, co na tebe padá? Když tady máš i zmrzlýho týpka. No, teď já jsem teďka chcípla taky. Nebo zmrzlýho týpka, jako týpka, který má na sobě takovej outfit, vidíš slanina. Ho? Slanina, ježišmarja. Chcípni. Tě chce zabít a teď si vem, že máš práci, že chráníš lednici. Jako, myslím si, že když někomu někde řekneš, že máš práci, že chráníš lednici, tak se ti všichni vysmějou. Jo, to je pravda. Ale bylo by to cool. Jako, profesionální ochraňovač lednic. No jasný, a ještě si vem, že fakt se ti jako, jak dýcháš, nebo jako, vypadá to, že dýcháš, do pr... Taky jsem umřel. Jo, dolů totiž... Se spíš dotknout toho ledovýho totiž, no. No já taky, já myslím, že mám jít právě tam tudy, a ne, že mám jít dolů, chápeme se. Jo, a zrovna tam je checkpoint. No právě. Sviňárna. Je, lady. No, lady. Co jsi chtěla něco s tou prací, nebo? No nevím. Vidíš, že nepřerušila zase hobivím. Já? Jo. Ty jsi přerušila sama tím, ne. Že jsi umřela. Ne. Nesváděj to na mě. Ne, svátím to na tebe, že za to můžeš. Ne. No prčic! Ty vogo, tak tohle je, ale... srajda. Takhle těžký jsme to nečekali, jako jo. To teda. Spíš jak si, musí být ta lednice tak obří. No to nám musí, nebo se nám, my jsme se možná zmračili? Yeah. Maki, proč tady lítáš? Já jsem spadla. Do prčic, ty vogo. Ten space prostě je nějaký zpomalený, je to díky té lednici. Jo, rozbitej. Už vím, co jsem chtěla říct. Že je hustý, že dejcháš jakože studený vzduch.
Jo, jo. Trošku mě zajímá, proč jsem skákal. Jen tak. Tam fakt nic není. A byl jsi až na konci? Jo, to je jakoby, kdyby ses asi teoreticky dostal zpátky do prčic. Vidíte to, musíte líst vždycky popředu. Takže, krása, pokračujeme dál. Teďka tady máme dokonce vajíčka, dost divný. Žmoj, ty vajíčka se rostou. Takový pukavci. Fú. To musíte, fakt jako, rychlovka, do prčic, já tam nedoskočím. A to jsou prostě pukavci. No, pukavci. Pěkný hnus teda. Si vím, že ty vajíčka tady mají takhle v týhle. Já to chci vidět. Fuj, tak to vypadá dost nechutně. Jo. Checkpoint. Checkpoint. Oh, už jsem myslel, že mě vyndá ochčí. Je. Yeah. Já jsem se to vypařil. Jo, to nevadí. Už zase. To nevadí. My to tady zvládneme. Ježíš, další týpek. Pojď sem. A mrtku. Pardon. A je tady něco tady. Dej ho baseballkou. Jo, ještě tady jeden. To je takový to, kdy jdete do nebo jdete teda pro jídlo do lednice a máte nějakou přísnou dietu. A já jsem se dostala do sýra. Do sýra? Do sýra jsem spadnula, byla jsem v sýru. A maky v sýru. Dostanete fakt dietu. A maky ten sýr nikam nepomůže. Aha, škoda. Tamhle sice hidden je, ale nevím, jak se tam dostat. No právě, já jsem se jakože právě po tom sýru, že jo. A ananasu, ach tak. Jo, dostaneš se tam. Tak užívej. Jo, jo. Já se tam dostanu, vidíš? Děláš na schvál. Mhm. Jo, mám to. Je. Je. Ups. Jsem se rozpadl. Já taky. Ježíš Maria, o můj bože, to skákání mě tady zabije. Ne, že bych to řekla, že jo, zrovna. No, lidi, trošku se mi tady přesto jako nevede přeskakovat, jo, ale myslím si, doufám teda, že to ještě nějak bude dlouho déle jako pokračovat, takže z toho uděláme krásný dva díly a uvidíme, jaké bude pokračování a jak vylezeme z té lednice. Doufám, že se vám to líbilo. Párkrát jsem chcípla, bohužel nějak hodně, ale máme 92 těch tokenů, kolik máš ty, Vendo? Já mám 93. Sakra, on má o ten jeden už od začátku, nevadí. Doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme na další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.